Našel jsem temnou a osamělou cestu. Snažím se žít svůj život bez velkých výčitek. Jistě, jako každý člověk jsem zažil vzestupy i pády, ale snažím se, co to jde, abych se příliš netrápil tím, co by se mohlo stát, kdybych se rozhodl jinak. Kdybych se třeba nevydal po méně frekventované cestě. Myslím, že každý dělá ta nejlepší rozhodnutí, která může udělat s informacemi, které má v danou chvíli k dispozici. Probírat se všemi, co kdyby, je směšné, protože jediná možnost, jak byste se rozhodli jinak, je, kdybyste měli nějaké další podrobnosti, což jste samozřejmě neměli. Zpětný pohled je dokonalý a i tak si nikdy nemůžete být jistí, jak přesně mohl sled událostí vypadat, kdybyste se vydali doprava místo doleva. A přesto existuje jedna volba, kterou jsem učinil, jedna cesta, kterou jsem se vydal, a já si prostě nemůžu pomoct, ale zajímalo by mě, jak by to dopadlo, kdybych udělal něco jiného. Při své práci se musím docela pravidelně stěhovat. Nebudu se zabývat tím, co dělám, to s příběhem nesouvisí. Ale před pár lety jsem pracoval ve Filadelfii a bydlel na druhé straně řeky Delaware v Cherry Hill v New Jersey. Pocházím ze severozápadní Pensylvánie a protože to je nejblíže mému domovu od té doby, co jsem se odstěhoval na vysokou školu, využiju možnosti navštívit rodiče kdykoliv můžu. Vím, že se za chvíli budu zase stěhovat a naši nemládnou, takže se snažím najít si každý měsíc víkend, abych za nimi mohl jet, což znamená asi 7 hodin jízdy. Kdybych o tom přemýšlel, když jsem hledal místo k pronájmu, asi bych se snažil bydlet na západní straně Filadelfie místo v Jersey, abych se vyhnul dopravě v dopravní špičce, ale než si to uvědomím, nájemní smlouva už je podepsaná a nedá se s tím moc co dělat. Upřímně řečeno, cesta do mého rodného města je dost nudná. Přes řeku jedu po mostě Bena Franklina, asi hodinu jedu po I-476, pak dlouhá cesta v podstatě přes celou rozlohu Pensylvánie po I-80 a pak další hodina na sever po I-79 do Erie v Pensylvánii, odkud pocházím. Jedinou odchylkou v jízdě je, jak dlouho mi bude trvat, než projedu Filadelfii, protože jakmile se dostanu na prodloužení dálnice 476, obvykle dokážu odhadnout svůj čas příjezdu na 5 nebo 10 minut přesně. Druhé léto v Jersey si vezmu 2 týdny volna a druhý týden plánuju strávit v Erie. První středu se však situace změní, protože se přežene velká bouře a vyřadí z provozu elektřinu ve velké části oblasti, kde bydlím. Vyrovnávat se s 35-stupňovým vedrem bez klimatizace není něco, čím bych chtěl trávit první polovinu prázdnin, takže po jedné nepříjemně propocené noci oznámím rodičům, že se tam vydám o pár dní dřív. Když se na to dívám zpětně, měl jsem vyrazit hned ráno. Ale protože mám před odjezdem ještě pár věcí, které musím vyřídit, když se ten čtvrtek konečně dostanu na cestu, je už po obědě a blíží se půlka odpoledne. Z nějakého důvodu je provoz ve Filadelfii obzvláště hustý a když se konečně dostanu přes město, mám dobrou hodinu zpoždění. Přesto si na základě svého obvyklého časového harmonogramu myslím, že to stihnu ještě dost brzy na to, abych stihl zajít s tátou a bráchou na večeři a pivo, než půjdu spát. Dvě věci, které jsem nebral v úvahu, je množství dalších lidí, kteří mají zřejmě stejný nápad dostat se z města jako já a stavba silnice, která se musela rozrůst za tu dobu od mé poslední cesty domů. Systém mezistátních dálnic je pořádná věc. Díky tomu, že můžeme jet rychlostí 100 až 120 km v hodině, nebo v některých odlehlých místech, jako je západní Texas, dokonce ještě rychleji, tímto trvá cesta autem napříč zemí jen zlomek hodin, než by jinak trvala. Ani nevíte, kolikrát moji rodiče vzpomínali na doby před vybudováním mezistátních silnic, kdy cesta za přáteli mimo Washington trvala téměř 2x déle než nyní. Co je však pro mě opravdu pozoruhodné, je to, že i když byl celý systém dálnic postaven od začátku do konce za pouhých 35 let, teď, když se jeho části rozestaví, zůstanou tak navždy. Provoz je nezvykle hustý, ale plynulý a já mám slušný čas, dokud nespatřím první oranžové výstražné značky, které mě upozorňují, že se naše 4 pruhy zmenšují na 3. A pak na 2 a pak na 1. Stovky kuželů se táhnou po silnici, kam až oko dohlédne, a já rozhodně dohlédnu, protože auta přede mnou se úplně zastavila. Je to jedna z nejhorších kolon, v jakých jsem kdy byl. Vážně, myslím, že jsem se za hodinu posunul asi o kilometr.
Asi po 3 hodinách mi začne kručet v žaludku. Protože mám před sebou sjezd a konec kolonie, v nedohlednu sjedu z dálnice a najdu si restauraci, kde se navečeřím. I kdyby se provoz zázračně zrychlil, pořád mám před sebou solidních 5 hodin jízdy, takže v tu chvíli s jistotou vím, že bude dost pozdě, než tam dorazím. Po jídle se vrátím na cestu. Pár kilometrů to vypadá, že se to zrychluje, ale pak se dostanu na konec zácpy a hned zase čekám. Pohybujeme se o něco lépe, myslím, že v tu chvíli máme průměr asi 8 km za hodinu. Ale když se slunce začne blížit k obzoru, vytáhnu telefon a začnu zjišťovat, jestli mi mapy Google nenapoví nějaký objízdný plán. S lidskou povahou je to zvláštní. Většina z nás nerada stojí na místě. Studie na letištích ukázaly, že lidé si pro svá zavazadla raději dojdou dál k výdeji zavazadel, i když by celkový čas byl kratší, kdyby u letadla čekali o něco déle. No, síla internetu se ukáže být v můj prospěch. I když se I-80 ještě asi 50 km ukazuje jako tmavě červený pruh, za pár kilometrů se objeví okresní silnice na jih a pár kilometrů po ní silnice na sever, z níž obě vypadají, že mi umožní obejít nejhorší provoz. Protože jsem strávil většinu část dne sezením na silnici, došla mi trpělivost, a tak se rozhodnu jet po jižní silnici, i když mi aplikace říkala, že cesta k rodičům bude nakonec trvat asi o 30 minut déle. Chci se prostě zase pohnout a usoudím, že tímhle tempem by mi stejně mohlo trvat déle než ten 30-minutový rozdíl, než se dostanu na trasu vedoucí na sever. A to je volba, která mě bude pronásledovat až do smrti. Odbočím a okamžitě pocítím, jak se mi zlepšuje nálada. Značky střídavě omezují mou rychlost mezi 55 a 65 km za hodinu, ale i to mi připadá jako let ve srovnání se zácpou, v ní jsem strávil posledních několik hodin. Cesta je zajímavá. Silnice začíná trochu klikatě se spoustou výškových změn, jak se klikatí nahoru a kolem kopců střední Pensylvánie. Vede po obecné jihozápadní šikmině, ale stáčí se a zdvojuje natolik, že se mi prvních zhruba 30 minut pravidelně naskytují výhledy na stojící provoz na I-80. Poměrně brzy poté, zhruba v době, kdy se slunce právě noří pod pár kopců v mém zpětném zrcátku, však silnice změní směr a odnese mě dolů a pryč z dohledu mezistátní silnice. Mnoho lidí si neuvědomuje, jak velký stát Pensylvánie je. Jistě je spousta větších, ale Pensylvánie je klamavě velká. A je taky odlehlá, izolovaná. Sakra, vždyť překlad názvu znamená Penovy lesy. Projekt Blair Witch nemusel tento aspekt státu přikrášlovat. Skutečnost je, že se můžete vydat do lesu a jít desítky kilometrů jakýmkoliv směrem, aniž byste potkali cokoliv podobného jiné lidské bytosti. Je tu slušný počet velkých měst. Pittsburgh a Filadelfie mají dost obyvatel na to, aby uživili velké sportovní týmy. Ale daleko od těchto center rozvoje, od Harrisburgu, Pottsville, Scrantonu a dalších, je spousta ničeho. Nic a stromy a temná a osamělá cesta. Taková je cesta, po které tu noc jedu, vinoucí se zákrutami Apalačského pohoří. Hodně jsem se stěhoval, jak jsem zmínil, procestoval většinu kontinentálních států. Říkám si někdy, když jedu po kusu asfaltu obklopeného jen neskrotnou divočinou, jaké to bylo, než tam vtrhli lidé z naší civilizací a našimi stroji. Co tam žilo? Od té noci, když jsem se místo doprava vydal doleva, mě to už nezajímá. Cesta se dál klikatí sem a tam, nahoru a dolů. Jak se kodrcám hlouběji do podhůří, stromy houstnou, větve z obou stran silnice se táhnou a téměř se dotýkají, vytvářejí přirozený baldachín ve výšce 6 metrů, který mi zakrývá většinu výhledu na oblohu a hvězdy v ní. Jedu s rozsvícenými dálkovými světly, protože toho, kdo tuhle silnici stavěl, ani nenapadlo, že by se tu mělo svítit. Namalované čáry jsou staré a nepříliš udržované a já se občas přistihnu, že pomalu přejíždím vybledlou dvojitou žlutou čáru vedoucí středem obou jízdních pruhů, abych si udržel odstup od stromů, které čím dál více zasahují do okraje vozovky. Nikdy jsem nebyl zvlášť dobrý navigátor. Rodiče říkají, že je to tím, že jsem dětství strávil s nosem zabořeným do knihy během jízdy autem, ale já osobně si myslím, že je to tím, že mi to prostě nejde.
A tak se mi stává, že přestože není možné, abych se ztratil, protože neexistují žádné jiné cesty, na které bych mohl odbočit a sjet z nich, stále častěji se přistihuji, že kontrolují telefon, abych se ujistil, že jsem stále na správné cestě. A tak málem narazím do druhého auta. V hlavě se mi honí myšlenky na to, že mi v posledních 20 minutách klesly čárky signálu a zůstaly na nule a jaké možné důsledky by to mohlo mít, kdyby se mi přihodila nějaká mimořádná událost. Zvednu oči zpátky k silnici poté, co mi Google mapy už asi po 20. potvrdili, že jsem pořád na správné trase a poté, co můj mozek chvíli zpracovával, že to, k čemu se rychle blížím, je vozidlo stojící uprostřed jízdního pruhu, dupnu na brzdu. Zastavím včas, ale ne o moc. Od zadního nárazníku druhého auta mě dělí snad 1,5 metru. Srdce mi buší v hrudi, jak mi tělem proudí adrenalin, ale strach rychle vystřídá vztek. Vážně, co tam ten chlap sakra dělá? Nejenže zastavil uprostřed silnice, ale ještě má zhasnutá všechna světla. Kdybych neměl rozsvícená dálková světla, byla by velká šance, že bych ho neviděl dřív, než bych byl prakticky v něm, i kdybych se nedíval do telefonu. Cítím, jak mi v žíle na krku bije puls. Nejsem někdo, kdo by se na silnici nějak zvlášť rychle vztekal a po několika rychlých nádeších se dokážu ovládnout. Nechci vyloženě vyděsit někoho, kdo by ještě mohl být ve vozidle, zařadím zpátečku, zacouvám asi 6 metrů a zapnu výstražná světla. V tu chvíli si na zastaveném autě začnu všímat několika podivných věcí, nejen toho, že mu nesvítí světla. Samozřejmě stojí přímo uprostřed silnice, ale to není nijak nesmyslné, protože tam není žádná odstavná plocha, na kterou by řidič mohl přejet. Zvláštní však je, že všechny dveře jsou otevřené a ty na straně řidiče dokonce mírně přechází do protijedoucího pruhu. A při dalším pozorování si všimnu, že u zadních dveří na straně řidiče vypadl na silnici nějaký předmět, něco, co vypadá jako dětský plíšák. Zvážím své možnosti a po několika vteřinách se rozhodnu, že budu muset jít proti svému nejlepšímu úsudku a prostě se vydat ven, abych si udělal lepší představu o tom, co se děje. Předtím jsem říkal, že moje práce nemá s tímto příběhem nic společného, což je z větší části pravda. Ale než začnete moje rozhodnutí příliš přísně posuzovat, je třeba zmínit, že jsem strávil nějaký čas v armádě. Povinnost pomáhat lidem mi byla za ta léta vštěpována a během nasazení jsem viděl dost věcí na to, abych usoudil, že to zvládnu sám. A tak vystoupím z auta, ale nechám ho běžet. Otevřu kufr, abych si vzal baterku, kterou tam mám, a nechám rozsvícená světla, abych viděl, co dělám. Rozhlížím se po silnici nahoru a dolů v naději, že zahlédnu známky blížících se dalších aut, ale nemám to štěstí. Haló? Zavolám na druhé auto, když se opatrně začnu přibližovat a obejdu ho zleva ke středu silnice, abych se mohl podívat dovnitř, než se dostanu příliš blízko. Je tam někdo? Žádná odpověď. Paprsky z mých světlometů trochu pomohly, ale pořád je tam ještě dost stínu na to, aby zastínili interiér auta. Když si však posvítím baterkou, snadno zjistím, že uvnitř nikdo není. Přistoupím blíž a skloním se k zadním dveřím, abych zvedl ze země spadlý předmět. Je to dětská hračka, přesně jak jsem předpokládal. Plyšový králík s hodně ošoupanými záplatami vykazující známky časté lásky. Zamračím se. Kdyby si lidé cestující v autě stopli nějakého kolem jedoucího, králíka by si vzali. Jinak by dítě dostalo záchvat pláče. Zavřu zadní dveře a přejdu k předním. Položím ruku na kapotu a zjistím, že je na dotek ještě teplá, to znamená, že tu nemohlo být příliš dlouho. Vklouznu na sedadlo řidiče, abych se pokusil zjistit, jestli nedošlo k nějakému mechanickému problému, který by auto donutil zastavit, a s hrůzou zjistím, že ze zapalování stále visí svazek klíčů. Stisknu brzdu, otočím klíčkem a motor hned naskočí. Přední světla i světlo ve střeše se probudí k životu. Palivo, olej, teplota, baterie, všechny ukazatele vypadají dobře, dokonce ani kontrolka motoru nesvítí. Zajímavější a zajímavější. Pak uvidím kabelku na sedadle spolujezdce. Zvednu jí normální hnědou tašku přes rameno a krátce se v ní přehrabuju, než uvnitř najdu peněženku.
Všechno se zdá být v pořádku, asi 40 dolarů v hotovosti, několik kreditních karet, členství v posilovně, karta do SEM z klubu. V řidičském průkazu je majitelka uvedena jako Mary Walkerová, hezká blondýnka, která před měsícem oslavila 30. Několik fotografií ukazuje Mary v naaranžovaných pózách, jak sedí na dece pod stromem, jehož listy jsou zbarvené do červena a žluta, zachycené v náručí podzimu. Zezadu jí objímá mohutný vousatý dřevorubec, na klíně jí sedí malá culíkatá dívka s přihlouplým přehnaným úsměvem. Cítím, jak se mi zježily chloupky na zátylku a chvění mi přeběhlo až ke koření páteře. Na téhle situaci je něco hodně špatně. Vrátím všechno do kabelky a položím ji zpátky na sedadlo. Vypnu auto, vystoupím a zavřu za sebou dveře u řidiče. Vytáhnu z kapsy telefon a vytočím číslo 911. Držím ho nad hlavou, abych se pokusil o spojení, ale bez úspěchu. Tiše zakleju, stisknu červené tlačítko ukončit hovor a přejdu na stranu spolujezdce. Posvítím si baterkou kolem a všimnu si, že část porostu na okraji silnice je ohnutá a pošlapaná, jako by tudy někdo šel. Nemám dost znalostí Woodcraftu, abych dokázal posoudit, jak dávno tudy mohli projít, ale ani tak si nedokážu představit žádný scénář, proč by se tu měli potulovat. Posvítím si do lesa a paprsek se protáhne skrz stromy snad jen na 1 metr, než ho fakticky pohltí nenasytná černě. Při pohledu na splihlou zeleně na vycpaného králíka v mé ruce a pak na ty temné stromy, které se zlomyslně tísní, se mi myšlenky honí sem a tam mezi tím, co bych měl udělat. Rozhodnu se. Byl jsem vycvičen k tomu, abych pomáhal lidem. Mám to v sobě pevně zakořeněné. Někde v lese je dítě. Zvednu nohu, abych udělal krok na vyšlapanou cestu. A v tu chvíli se na samém okraji paprsku mé baterky mihne bílý odraz pohybu. Je to Mary Walkerová. Je nahá a kráčí strnule, nepřirozeně, ruce se jí kývají nesynchronizovaně se zbytkem těla jako loutka, kterou manipuluje neskušený loutkář. Haló? Ozve se její hlas. Je tam někdo? Za jejími zády se objeví další postavy, které se potácí podél ní. Vousatý muž, který musí být Maryin manžel, a její malá dcerka, majitelka milovaného králíka, oba nazí, oba se pohybují stejně podivně jako ta žena matka. A teď už je jasné, že je jich víc, mnohem víc, jejich postavy jsou z přímého světla nezřetelné, ale je jich tolik, že jejich podivný potácivý krok rozčísne tmu a jejich hlasy se promění ve zbor. Haló, volají. Je tam někdo? A papouškují otázky, které jsem jim položil jen před pár minutami, když jsem se blížil k opuštěnému autu. Klopítavě ustoupím pryč od lesa a blížících se loutek a zakopnu o Walkerovo auto. Chytím rovnováhu, bezděčně si posvítím do smolných zákoutí větví a přitom jen stěží rozeznám jakousi temnotu skrývající se v horních mezích, prázdnotu ještě temnější než stromy. Je to jen má představivost, ty linie čisté černí, které se táhnou z té skryté hmoty a jakoby pronikaly tělem Mary Walkerové a jejich příbuzných a nesčetných dalších tvarů, které se pohybuje v souladu s nimi. Haló? Je tam někdo? Pak se rozběhnu zpátky k autu. Motor naštěstí stále běží, světlomety a výstražná světla vítavě blikají. Haló? Zařadím zpátečku a jako zázrakem si zachovám dost rozvahy, abych nesjel ze silnice, když dokončím 3bodovou otočku. Je tam někdo? Podívám se do zpětného zrcátka. Bledá postava Mary Walkerové stojí nehybně těsně u okraje lesa, kde se stromy setkávají se silnicí. Jednu ruku má zvednutou, aby mě vyzvala k návratu, nebo mi snad mává na rozloučenou. Její tvář je maskou rozpačitého smutku. Sešlápnu plyn a jedu zpátky cestou, kterou jsem přijel. Už se neohlížím. Zbytek cesty mám v mlze. Někdy poté, co jsem se dostal zpátky na mezistátní silnici, zavolám rodičům, abych jim dal vědět, že přijedu hodně pozdě. Jedu na autopilota, dopravní zácpa se během mého výletu uvolnila. Přemýšlím, jestli mám zavolat na tísňovou linku, ale neudělám to. Co bych jim řekl a k čemu by to bylo? Už není nikdo, komu by se dalo pomoct. Snažím se v životě příliš nelitovat a nepřemýšlet o tom, co by bylo kdyby. Ale tahle volba,
Co kdybych vyjel dřív, co kdybych se nezastavil na večeři? Možná bych stejně sjel doleva, možná bych tam byl včas, abych pomohl Walkerovým. Možná by mě ta černá věc, která lovila ve tmě, unesla. Co kdybych se vydal doprava? Procházel bych stále nevědomky životem, aniž bych věděl, že tam venku jsou i jiné věci? Snažím se na to nemyslet příliš často, ale čas od času se mé myšlenky stočí k vycpanému králíkovi. Až když ten večer dorazím k rodičům, uvědomím si, že ho stále svírám v ruce. Kdysi jsem si říkal, jaká tam byla divočina, než k nám lidé přivedli silnice a civilizaci. Co tam asi žilo? Teď už mě to nezajímá. Nemůžu si to dovolit, alespoň pokud se nechci probouzet s křikem. A ať je provoz sebehorší, vždycky se držím dálnice. Jsme na konci příběhu a k tomuto tématu bych řekla asi toto. Jakožto ženská, která se ztratí úplně všude, a to i s navigací, bych se do toho asi nepouštěla a nesjíždila z dálnice. Ale faktem je, že už jsem takto skončila mnohokrát v životě, a jak jinak než v úplné tmě. I bez těch příšerek to byl horor. A zjistila jsem, že moje navigace Maruška umí taky pěkně kecat. A chtěla mě svést po poli a s lesem taky neměla problém. Já na to však měla jiný názor, takže díky bohu jsem pořád tady. A co vaše zkušenosti s orientací v prostoru a s navigací obecně? Máte vtipné zážitky? Díky všem za poslech a komentáře a prostě za všechno a do příště. Ahoj!